Krásný den, vítám vás u dnešního videa, ve kterém si budeme povídat o psychosomatice. Budeme probírat to, jak naše psychika ovlivňuje naše tělo a naše tělesné projevy. Hned na začátku vám chci říct, že nepůjdeme do nějakých úplných detailů a maličkostí a nebudeme vytvářet žádné složité vědecké konstrukce. Uděláme to tak, jako to spolu děláme vždycky, vezmeme to hezky jednoduše, srozumitelně a vypíchneme si to, co je pro nás to nejdůležitější, to nejpodstatnější a co můžeme rovnou ve svém životě aplikovat. Jako takovou perličku vám přidám ještě nějaké postřehy z fyzioterapie, protože vím, že jenom málo kdo si dneska umí představit, jak třeba na podkladě psychiky může vzniknout úraz. Abychom společně tu psychosomatiku nějakým způsobem dobře pochopili a uchopili, tak jsem se rozhodla, že vám ji předám v takovém třífázovém modelu. Půjdeme postupně od zdraví přes stres až po to, jak na něj reagujeme. A chci vám k tomu říct tohle. Tenhle ten třífázový model vznikl speciálně kvůli tomuhletomu videu. Rozhodně v něm není všechno, co psychosomatika nabízí. Je to opravdu široký obor, který byste mohli studovat celý život. Takže na to pamatujte, že to není všechno a dá se jít mnohem, mnohem dál. A druhá věc, kterou vám k tomu chci říct, je to, že je tohleto nějaký můj osobní pohled na tu věc, na tu problematiku, na psychosomatiku. Vybudoval se mi za roky studia. Já jsem studovala psychosomatiku, psychorelaxaci i psychologii v rámci vysoké školy. Potom jsem navštěvovala, nebo mám za sebou obrovskou spoustu kurzů osobního rozvoje. Mám za sebou hodně praxe, jak se sebou, tak se svými blízkými i se svými klienty. A tohle to je nějaký výcuc, který vám z toho teď můžu předat. Takže já vám to řeknu nejlépe, jak jsem tady a teď schopná a doufám, že se to dostane k těm, kteří to přesně takhle tady a teď potřebují a kterým to tak bude vyhovovat. Tak a můžeme se pustit do našeho modelu. Začneme s výchozím bodem, takzvaným bodem nula, kterým pro nás bude chvíle absolutního zdraví a absolutní pohody. My všichni víme, že tohle je v dnešní době spíše utopie a málo kdo z nás to zažívá, ale my si potřebujeme tenhle ten stav nějakým způsobem specifikovat, protože se k němu vždycky vlastně potřebujeme vrátit a protože je naším cílem. Takže, jak v takovou chvíli zdraví a pohody vypadáme? Dejme tomu, že v takovou chvíli máme nervovou soustavu v úplné harmonii, máme klidnou hlavu, nehoní se v ní tisíc myšlenek, ale je klidná a v pohodě. Máme klidový tep, v klidu dýcháme a zažíváme takový stav, jako že všechno je v pořádku a všechno je v pohodě. Kdybyste si to neuměli úplně představit, tak si představte třeba srnku, která se pase na louce. Ještě předtím, než ji vyplašíme, koukáme na ní třeba z lesa a vidíme, jak je spokojená, v klídku, pase se, nic jí nevadí a je úplně v pohodě. Jo? Takže takovýhle obrázek, kdybychom si to představili u člověka, takovýhle klid, je pro nás bodem nula naším výchozím stavem. Tak a teď se dostáváme k tomu, co nás zajímá. Dostáváme se ke chvíli, kdy přijde nějaký stres do našeho života, kdy se u nás objeví. Můžeme si představit různé situace, jako třeba, že naše dítě něco rozlije a my to musíme vyřešit. Nebo, že na nás zvýší hlas náš šéf. Nebo, že třeba zjistíme, že nám na kontě docházejí peníze a my musíme rychle ty peníze nějakým způsobem sehnat. Těch situací je spousta a všechny mají něco společné. Jsou to chvíle, kdy my musíme začít něco řešit. Musíme se aktivovat a nastoupíme do takzvané stresové reakce. A přesto, že tahle ta stresová reakce má takový jakoby ošklivý a nevábný název, tak je to stresová reakce úplně zdravá, protože ona nám umožní, aby jsme reagovali na nějaký spouštěč, vyřešili to a abychom se mohli vlastně vrátit zpátky do klidu, kdy je všechno v pořádku. Tak, a jak to naše tělo udělá? Naše tělo při stresové reakci aktivuje svoji sympatickou část nervového systému. Jo? Já vám to hnedka vysvětlím. V našem nervovém systému existují dvě takové složky. Parasympatikus a sympatikus. Na vysokých školách se to výborně učí přes pračlověka, protože to skvěle funguje a dobře to na tom uvidíte. Představte si pračlověka v takových dvou jeho životních pozicích. Jedna je ta, že loví nebo utíká, je akční venku. A druhá je ta, že sedí spokojený a najezený ve svojí jeskyni. Tak,
chvíle parasympatiku je ta, kde je ten pračlověk spokojený, najezený, ve své tlupě, v bezpečí, v té jeskyni. Ideální by bylo, kdyby tam ještě bylo teplo. V takovou chvíli, kdy je ten člověk takhle v pohodě, tak se aktivuje jeho parasympatikus a spustí se v těle děje, které mají výborné efekty pro naše zdraví. Jsou to děje, jako je trávení, regenerace a patří tam mimo jiné dost i sexuální život. Jo? Takže když ten člověk takhle leží, je spokojený, v bezpečí, má uloveno, tak se v jeho těle začnou odehrávat všechny tyhle ty procesy. Tělo dobře tráví, dobře díky tomu vstřebává živiny, má potom vlastně výživu pro to, aby mohlo regenerovat a spouštět opravné procesy, aby se mohlo vrátit zpátky tam, kde má být. A v takovémhle klidu a v pohodě je ten člověk připravený i na takové jako intimní, hlubší nějaké prožitky, protože je ukořeněný hodně sám v sobě a dobře vnímá lidi okolo, je v takovém klidu a v pohodě. To je parasympatikus. Z obrovské části. Oproti tomu sympatikus má jiný účel. Sympatikus je aktivní právě ve chvíli, kdy ten člověk třeba loví nebo utíká před zvířetem. A co se v takovou chvíli v našem těle děje? Když ten člověk loví nebo utíká, tak se mu musí hodně prokrvit svaly. To znamená, že ta krev se z těch vnitřních orgánů do velké míry přesune ke svalům, aby tam mohla nosit dvě základní složky, kyslík a cukr. Takže nám se zvedne hladina cukru v krvi, srdce začne rychleji tlouct, aby to tam vlastně tu krev mohlo hnát a začneme i víc dýchat, aby jsme měli víc kyslíku. Cílem je napumpovat vlastně ty svaly energií, kyslíkem a cukrem, aby mohly podat výkon. Současně s tím se přenastaví fungování našeho mozku a člověk, který je v sympatiku, je vlastně hodně bdělý. Ten pračlověk, když utíká, tak potřebuje vidět, kam utíká, aby neupadl, potřebuje vnímat zvíře za sebou. Úplně stejně, když by ten pračlověk vlastně s tím zvířetem bojoval, potřebuje být bdělý, rychle reagovat, být při smyslech. Tohle to patří k sympatiku, jo? Taková aktivita a chvíle, kdy jdeme do akce. Důležité je vám znova zdůraznit, že to je úplně v pořádku. Jo? Všechny tyhle ty děje vedou k tomu, aby my jsme byli schopni zareagovat na nějakou akutní situaci, která nás ohrožuje. Abychom ji vlastně byli schopni vyřešit a pak, aby jsme se mohli vrátit do toho klidu. Takže ta stresová reakce je absolutně v pořádku, ale důležité je to, co přijde po ní. Tak a teď se dostáváme k tomu, co je pro nás opravdu zásadní. My se u stresové reakce totiž nepotřebujeme ptát jenom na to třeba, jak často probíhá nebo jak dlouho trvá, ale potřebujeme se ptát, jestli je vůbec ukončená. Já vám dám příklad na fyzickém těle, protože tam to velmi dobře pochopíte. Představte si třeba maminku po císařském řezu. Jo, neprošla běžným porodem, ale udělala jí císařský řez. Většina lidí si myslí, že ve chvíli, kdy ta matka leží na pokoji, má u sebe miminko a oba dva jsou zdraví a v pořádku, tak už je to všechno ukončené a nemusí se nic řešit. Já jako fyzioterapeut vím, že to ale vůbec není pravda, protože pro nás je tam ještě spousta práce na jizvě po tom císařském řezu. Jo? Ta jizva prochází vlastně od kůže až k děloze přes mnoho a mnoho tkání. A my potřebujeme, aby tam nedošlo ke srůstům, potřebujeme, aby ta jizva byla dobře protažitelná, posunlivá. A všechno to je vlastně náš úkol nějakým způsobem zajistit. Současně s péčí o pánevní dno a o všechno, co k tomu patří a co vyhodnotíme jako důležité. Určitě vám dojde, že je tady i co řešit v oblasti psychiky. Jo? Ta maminka může mít výčitky, že prostě neporodila normálně, že to třeba nezvládla a je důležité taky více a silněji potom navázat vztah mezi maminkou a tím miminkem, protože se u nich nespustila běžná produkce hormonů, která by se spustila v rámci přirozeného porodu. Teprve, když se všechno tohleto nějakým způsobem dohojí, tak můžeme říct, že jsou oba dva v pořádku a vrátili se sem nebo objevili se tady v tom stavu toho zdraví. V oblasti psychiky je tohle pro nás někdy náročnější pochopit a zavnímat a dáme si k tomu takový úplně jednoduchý příklad. Představte si, že třeba vaše dítě, já nevím, neumylo nádobí nebo si nenapsalo úkoly, vy jste to zjistili, už toho na vás ten den bylo hodně a ruply vám nervy a na to dítě jste vyjeli.
Tak. A co se stane potom, že jo? Máme nějakou stresovou reakci, vyřešíme to, donutíme to dítě, třeba aby se postaralo o to, na co se vyprdlo. A spousta lidí tady jakoby skončí a myslí si, že to je fajn, ale citlivý člověk si může všimnout spousty procesů, které potom ještě dobíhají. Ta maminka nebo ten tatínek, ten rodič, můžou mít třeba výčitky svědomí, že na to dítě takhle vyjeli. Můžou mít výčitky svědomí, že selhali jako rodiče, protože třeba něco nezajistili, nedávali na to dítě pozor a vedlo to až k téhleté situaci, která se jim nelíbí. To dítě se taky mohlo třeba leknout nebo může mít od té chvíle strach, být uvolněné v klidu a v pohodě, protože třeba bylo zabrané do hry a fakt na to úplně zapomnělo. A do budoucna by si pak mohlo odnést nějaký program, jako nemůžu se úplně uvolnit, být v klidu a v pohodě, protože někde jsem třeba na něco zapomněl. Můžou tam vznikat takovéhle vlastně problémy, které by si ti lidé nesli dál. Takže co je potom důležité udělat? Je důležité začít spolu komunikovat a vyřešit ještě jakoby ten psychický dojezd té situace. Jo? A teprve ve chvíli, kdy je všechno tohleto vyřešené, kdy maminka je v pořádku nebo tatínek, dítě je v pořádku a celá ta situace je nějakým způsobem opečovaná, tak můžeme říct, že ta stresová situace a ta stresová reakce jsou ukončené. Když někdo není úplně zvyklý vnímat sám sebe a své procesy, když prostě to někdo úplně neumí, není zvyklý se sebou pracovat, tak může být těžké tohleto vyhodnotit. Proto se tady nabízí jeden výborný prubířský kámen, taková zkouška, která nám pomůže to vlastně vyhodnotit. A to je to, že když si na tu situaci vzpomeneme, tak u ní máme neutrální emoce. Rovná se. Cokoliv, co se vám v životě stalo a špatného a vy si na to vzpomenete a už tam máte neutrální emoci, neprožíváte strach, vztek, žádným způsobem vás to prostě nerozhazuje z vašeho vklidu, jste v tom v neutrálu, tak víte, že to máte vyřešené. Tak, že to je doléčené na úrovni psychiky a že to trauma a ten stres jsou zažehnané. Tímto se dostáváme k velmi důležité příčině obrovského množství zdravotních potíží. U toho stresu totiž fakt není jenom důležitý to, jak často se děje nebo jak dlouho běžně trvá, ale jestli je vůbec ukončený. Když se podíváme zpátky na tu srnku, kterou jsme si jednou dávali jako příklad, tak u srnky je běžné to, že když ji loví nějaký predátor a ona uteče, tak už pár minut, 5 nebo 10 minut potom se znova spokojeně pase na louce a je úplně v klidu. Pro nás je tohleto úplně nemyslitelné a my fungujeme úplně jiným způsobem. A často se u nás stávají 3 věci, o kterých si teď budeme povídat. A myslím si, že těch spouštěčů nebo těch problémů je daleko víc, ale mě teď napadají tyhle ty 3. Takže za prvé, často se u nás stane to, že nedořešíme ten problém. Zůstává v nás, tak jak jsem o tom mluvila v předchozím bodu, vracíme se k tomu opakovaně, spouští v nás negativní emoce a částečně v nás vlastně pořád zůstává ten problém živý. Za druhé, ne všechno v našem životě můžeme jako naprosto běžný občan ovlivnit. Nemůžeme ovlivnit globální ekologickou situaci, ekonomickou situaci, nemůžeme mluvit do práce našim politickým špičkám a lidem, kteří to tu vedou. To není v naší moci a hodně z nás tím potom dlouhodobě a chronicky trpí, protože tyhle ty věci rozčilujou nebo se jich bojí. Třetí možnost, která nastává, je ta, že často ani nemůžeme tu naši stresovou reakci vlastně pustit. Nemůžeme ani nějakým způsobem tu situaci vyřešit, třeba v práci, když máme problémy se šéfem. Hodně lidí prožívá to, že třeba nemůže z té práce odejít, nemůže jen tak prostě zabouchnout dveře a říct odcházím, mám jiné řešení. Nemůžou se ale ani postavit šéfovi, protože tam prostě není průchodné. A tak v téhle té situaci zůstávají dny, týdny, měsíce a někdo i roky. A tady je ten problém, kdy se na základě těchto mechanismů vlastně stane ten stres chronickým. Začne to poškozovat naše zdraví a my si teď probereme vlastně jeden způsob po druhým, jak tomu dochází a mrkneme se na jednotlivé konkrétní mechanismy, kterými ten dlouhodobý stres naše zdraví poškozuje.
Jako první nás zajímá harmonie naší vlastní nervové soustavy. My jsme si říkali o parasympatiku a sympatiku a je důležité, aby ti dva byly vlastně ve vzájemné harmonii a vzájemně se doplňovaly. Ve chvíli, kdy jsme týdny, měsíce nebo roky ve stresové reakci, tak se ale tato harmonie rozhodí a ten sympatikus vlastně potom má navrch. A co se v takovou chvíli stane? V takovou chvíli se stane to, že máme dlouhodobě zvýšenou hladinu cukru v krvi, protože to tělo mobilizuje energii. Dlouhodobě máme vlastně rychlejší tepovou i dechovou frekvenci, protože i srdce, i plíce pořád makají, aby to tělo aktivovaly. Důležité taky je, že máme hodně excitovanou pořád mysl a jsme hodně bdělí, protože při tom útoku, útěku, prostě při té akci potřebujeme být při smyslech. To znamená, že takový člověk nemá moc šanci vlastně si psychicky odpočinout. Ten parasympatikus je oproti tomu zase snížený. To znamená, že se sníží a vlastně zhorší veškeré naše procesy regenerace, trávení a i ty sexuální procesy. To znamená, že i když se třeba najíme, tak z té potravy nejsme schopni dostat tu kvalitní výživu, protože ty trávicí procesy, které to mají za úkol, toho nejsou prostě schopny. Díky tomu se zhorší celkově i ta regenerace, protože pro ní vlastně nemáme ten hmotný materiální podklad, nemáme výživu a nemáme substrát. A kam tohle to všechno dlouhodobě vede? Když takhle budeme dlouhou dobu, měsíce nebo roky, tak dojdeme vlastně do velikého vyčerpání, které vypadá většinou tak, že ten člověk je unavený, protože neregeneruje a zároveň má hodně přetaženou a excitovanou mysl. Je pro něj často těžké spát, nemůže zabrat nebo se v noci budí. Je to klasický syndrom vyhoření, který vzniká opravdu na podkladě toho dlouhodobého stresu a toho, že tam je narušená ta regenerace a že je tam narušené to trávení. Dám vám ještě jeden příklad. Abyste opravdu pochopili hodnotu téhleté informace, abyste měli jasný konkrétní pohled aspoň na jednu věc, která se v tom těle stane tímhletím způsobem. Je prokázané, že takhle třeba vznikají žlučníkové kameny. Protože ve chvíli, kdy vy vlastně utíkáte před zvířetem, tak nepotřebujete trávit. Jo, opravdu se to trávení prostě zpomalí nebo zastaví. A kvůli tomu se vlastně uzavřou žlučovody. Oni nepotřebují vlastně hnát tu žluč dál k tomu trávení. Uzavřou se. A ta žluč se potom hromadí ve žlučníku. A díky tomu se postupně zahusťuje až tak, že můžou vzniknout ty žlučníkové kameny. Takže tady máte jasný příklad, na kterém si myslím, že to velmi dobře pochopíte, že ten biologický dopad je opravdu velmi tvrdý, jo, ty následky. Stejně jako to, že vám permanentně bije rychleji srdce, nebo máte permanentně zvýšenou hladinu cukru v krvi. To jsou velmi důležité procesy a stojí zatím ve velké míře harmonie nervové soustavy, která je tím stresem narušená. Tak, teď se podíváme na další velmi zajímavou úroveň působení stresu. Podíváme se na konkrétní chemické látky. My všichni víme, že při stresové reakci se nám uvolní do krve hormony stresu. Nejčastěji se mluví o adrenalinu a o kortizolu a my se podíváme na ten kortizol. Kortizol není vůbec nějaký špatný hormon. Kortizol je hormon, který nám umožňuje právě tu stresovou reakci a vyřešit tu situaci, která se děje. Problém ale nastává ve chvíli, kdy jsme v tom stresu dlouhodobě. A ten kortizol máme v krvi zvýšený po neúměrně dlouhou dobu. V takovou chvíli dochází k některým poruchám, já jsem si jich tady pár vypsala, jako jsou třeba úzkostné stavy nebo inzulinová rezistence. To je strašně zajímavý. Vy můžete mít inzulin úplně v pohodě, ale přestanou vám na něj reagovat na podkladě dlouhodobého stresu vaše vlastní buňky. To je hodně zajímavá záležitost. U žen může taky dojít k syndromu policystických vaječníků. To je velmi nepříjemná záležitost. A důležité je zmínit, že dlouhodobě zvýšená hladina kortizolu významně snižuje imunitu a naše imunitní reakce. Takže to je první fáze, kdy ten kortizol máme zvýšený.
Potom ale dochází k druhé fázi, kdy se ten kortizol sníží. Jak to, že se sníží? No protože roky jedeme ve stresu, tak se nám vyčerpají nadledviny, které ten kortizol produkují a začnou ho produkovat vlastně málo. Jenom protože se unaví a vyčerpají. A jeho hladina potom následkem klesne. Snížená hladina kortizolu potom způsobuje třeba ranní depresi, protože kortizol má být nejvyšší tuším okolo 8. 10. hodiny ranní. Když ho nemáme, tak ráno místo té příjemné aktivity prožíváme spíš depresi a pocity, že se nám nic nechce. Snížená hladina kortizolu dál způsobuje nespavost a může způsobit u mužů třeba i takový problém, jako je impotence. A teď je důležité říct, že my jsme zvyklí u nás na západě hovořit o stresu v souvislosti s takovým tím pocitem, jako něco se děje. Ale třeba tradiční čínská medicína popisuje už dlouhodobě stres jako daleko komplexnější obraz. V čínské medicíně se pracuje vlastně s 5 zásadními emocemi, které jsou propojené s 5 životně důležitými orgány. Strach je spojený s ledvinami, hněv je spojený s játry. Nadměrná radost nebo euforie jsou spojené se srdcem. Nadměrné přemílání vlastně problémů v hlavě a opakované vracení se k těm problémům souvisí se slezinou a smutek souvisí s plícemi. A jakmile vlastně jednu z těch emocí dlouhodobě prožíváte, tak se vám do těla uvolňují chemické látky, které tomu odpovídají a vlastně budou destruktivně působit na tyhle ty orgány. V dnešní době už je úplně super, že i západní svět má tohleto potvrzené, že přichází na to, že tahle ta tisíciletá, mnohonásobně tisíciletá pravda je opravdu funkční a začíná s tím fungovat a začíná s tím pracovat. Takže mějte prosím nějakým způsobem v povědomí, že se nejedná jenom o nervovou soustavu jako takovou, ale že se jedná i o ty chemické látky, které potom působí opravdu velmi intenzivně na naše orgány a mění jejich fungování. Tak a teď se podíváme ještě o úroveň hlouběji a podíváme se na úroveň našich genů a na obor, kterému se říká epigenetika. Epigenetika je obor, který se zabývá takzvanou expresí neboli vyjádřením genů rovná se. Vědci v poslední době zjišťují, že není ani tak důležité to, jaké geny jsme po svých předcích zdědili, ale že je důležité hlavně to, které z těch genů se dostanou ke slovu a vyjádří se a které budou naopak potlačeny. A jak se to vlastně v našem těle děje? Zcela překvapivě zjišťujeme, že se to děje na podkladě našich emocí. Když prožíváme konstruktivní a dobré emoce, jako jsou třeba láska, bezpečí, důvěra a svoboda, tak tím vlastně stimulujeme pozitivní, dobrou expresi těch genů. Když naopak prožíváme negativní emoce, jako třeba vztek, pocit nějaký utlačení, pocit ohrožení nebo strach, tak tím vlastně stimulujeme negativní a špatnou expresi těchto genů. Hodně dobře s tím v současné době pracuje třeba doktor Joe Dispenza, který má pacienty nebo klienty, co se uzdravili například i z takových problémů, jako je rakovina a podobně. Šel tak daleko dokonce, že se rozhodl to změřit po dobu 4 dnů, jak silná tahle ta epigenetická informace může být a jaký dopad může mít na naše vlastní zdraví. Rozhodli se změřit to s účastníky jeho kurzu, kdy udělali takový pokus. Změřili vlastně první den toho kurzu účastníkům, těm vybraným z toho kurzu, tak jim změřili hladinu imunoglobinu A v krvi. Imunoglobin A je velmi silná vlastně protilátka našeho imunitního systému. Je to jedna z našich nejsilnějších protilátek. A vlastně jeho produkce je dána touhletou genetickou expresí. Takže oni jim to na začátku změřili, pak se domluvili, že budou 4 dny meditovat. Ta meditace vždycky probíhala 10 minut a dělali to 3x denně. Takže po dobu 4 dnů, 3x denně, po 10 minutách, se tihleti účastníci vlastně oddávali příjemným a konstruktivním emocím. A výsledky všechny zúčastněné naprosto ohromily, protože se jim ta hladina imunoglobinu A v krvi zvýšila o 49,5%.
Velmi zajímavé přitom je, že se nedostali jenom na normální populační úroveň. Jo? Máte nějakou prostě danou křivku, danou hladinu, která je ve společnosti normální. Můžete mít nižší, střední nebo zvýšenou. Oni se dostali vlastně až na nějakou super hranici, úplně na nadměrný oproti běžné populaci, na nadměrnou hladinu toho imunoglobinu A v krvi. Jenom za pouhé 4 dny a jenom díky tomu, že prožívali 3x denně po dobu 10 minut pozitivní a konstruktivní emoce. Já si myslím, že tohle je strašně důležitá informace a že když se nad ní zamyslíte, že je možné zvyšovat svoji imunitu nebo uzdravit nějaký geneticky daný problém jenom díky tomu, že se naučíte pracovat se svými emocemi, to je fakt skvělá informace a stojí za to se nad ní pozastavit. My jsme teď hodně probírali psychosomatiku z hlediska našich vnitřních orgánů. Probírali jsme hladinu a harmonii naší nervové soustavy, probírali jsme chemikálie, které nám kolují v krvi a ovlivňují tím naše zdraví a probírali jsme genovou expresi. A teďka se podíváme konečně na něco z mého oboru. Podíváme se na pohybový aparát a na to, jak ho psychika může ovlivnit. A já vám k tomu řeknu jeden příběh. Můj kamarád ke mně jednou poslal svoji maminku, výborná důchodkyně, taková akční, živá, podnikala spoustu věcí a jediné, co ji trápilo, bylo motání hlavy. Nezabírali jí léky na tlak, obvoďák už si s ní nevěděl rady, tak jí kamarád poslal ke mně. My jsme zjistili, že má napjatou oblast šíje a začali jsme vlastně pracovat s rameny a s krkem, až jsem se dostala k oblasti břišních svalů, protože jsem věděla, že ta ramena potřebuju do těch břišních svalů zapojit. A když jsem vlastně začala v té oblasti pod žebry pracovat, tak jsem si všimla, že se té paní začínají jemně lesknout oči. A já jsem docela vnímavá i na emoce a fakt jsem se už jako v tu chvíli pozastavila a říkala jsem si, tady se něco děje. Takže jsem se jí zeptala, paní mi řekla, ne, v pohodě, nic se mnou neděje, můžeme pracovat dál. Takže jsme pracovali dál a já jsem šla do těch břišních svalů, do jejich uvolňování a zapojování ještě hloubš. A v tu chvíli už se opravdu jako solidně rozjela emoční reakce u té paní. Oči už jí zvlhly dost výrazně, já jsem to cítila, že se s ní něco děje, šlo to na první pohled vidět, takže jsem jí řekla, OK, všechno je v pořádku, tady je bezpečný prostředí, asi prostě vylezlo ven něco, co potřebujeme uvolnit, můžete mi to říct a můžeme to teďka vlastně vyventilovat ven. Teďka můžeme, proto jsme tady. A ta důchodkyně, já zdůraznuju důchodkyně, pochopíte proč, se rozbrečela a já jsem jí řekla, ať mluví o tom, co jí prostě napadá, co se děje. A ona začala brečet a začala vyprávět o tom, že když byla poprvé těhotná, zhruba ve svých 20 letech, tak čekala dvojčata. A že ta dvojčata vlastně přišla v 6. měsíci těhotenství. A že to pro ní bylo strašně těžký a že neměla ale nikoho, s kým by to mohla probrat. Manžel byl sám ve veliké psychické bolesti, její maminka nebyla schopná jí podpořit a ona na to byla sama. Takže si to nějakým způsobem pracovala nejlíp, jak byla schopná a potom prostě šla dál. Ale tahle ta bolest v ní zůstala a ona jí tam se mnou na té fyzioterapii vybrečela víc než 40 let poté. Tak, a jak je to možné, co se to v tom těle děje, že to tam takhle zůstane uhnízděné, ta emoce? Hezky a docela tak jako logicky, aby se to dalo dobře pochopit, to vysvětluje třeba bioenergetika, ve které se učí, že když máme nějakou emoci, kterou nemůžeme zpracovat, tak nám s tím pomůžou naše svaly. Stane se to ve chvíli, kdy třeba ta emoce je příliš silná na to, aby jsme se s ní setkali, prožili a prošli skrz ní. Nemáme na to třeba podmínky nebo sílu. Může se to stát taky ve chvíli, kdy na to třeba nemáme čas, protože jsme zahlcený jinými problémy a musíme tu emoci potlačit, narvat ji někam prostě dozadu a fungovat dál. Jo? Takže v takových dvou chvíli se to třeba může stát. Ta emoce se jakoby potlačí z našeho vědomí, ale přesto v nás někde zůstane a spouští vlastně dlouhodobě tu stresovou reakci, jak jsme se o tom celou dobu bavili.
Ale aby to vlastně zůstalo jako vytěsněné z té naší psychiky, tak to tělo umí udělat to, že si někde stáhne svaly a vytvoří si vlastně svalové napětí. A ty svaly, jak jsou neustále aktivní a neustále makají, tak vlastně zpracovávají tu nadměrnou energii, ty substráty z té krve a všechno, co je s tím spojené, které se vážou na tu emoci a vyřeší to jakoby za nás. Problém je to, že to tam samozřejmě zůstane. A dlouhodobě to ovlivňuje náš pohybový aparát. Protože my, když jsme tuhle tu emoci odventilovali, tak konečně šlo ramena zapojit do břišních svalů, které mohly dobře začít pracovat a té paní se konečně přestala ta hlava motat. Takže máte tady nádherně propojenou vlastně psychiku s tělem a docela zajímavý proces, kudy to fungovalo, protože v první linii by někdo mohl říct, té paní se motala hlava, protože tenkrát potratila ty dvojčata a bylo by to v pořádku. Úplně stejně jako to, že bychom řekli, ano, ona tenkrát potratila, nespracovala emoci, uložilo se to v břišních svalech, proto se do nich nemohly vlastně napojit lopatky a ramena a proto jí ve finále se jí motala ta hlava. Jo? Takže tohle to je model, se kterým se dneska běžně pracuje, hodně s tím funguje, hodně s tím pracuje třeba i vaginální mapování, kdy se vyloženě v pochvě hledají bolestivá místa, kde jsou uložená traumata a pak se vlastně uvolňují jak ty svaly, tak ta traumata, které jsou tam schovaná, která jsou s tím spojená. Je ještě důležité vám říct, že většinou se to děje tak, že se nějaký sval nadměrně stáhne, ale nějaký sval v okolí nebo jinde v těle se současně automaticky s tím naopak jakoby uvolní. Takže často můžete najít klinický obraz, kdy je někde to napětí zvýšené, včetně té citlivosti a to místo bolí. A někde může to být vedle toho nebo jinde na těle se naopak jako povolí svaly, přestanou fungovat. A ten člověk je i jako špatně vnímá a cítí, není na ně napojený. Jo? Většinou, když to léčíte, tak se to svoukne obojí dohromady, ať už jdete zleva nebo zprava. Je dobré jít na to velmi jemně a citlivě. A je dobré pamatovat si, protože mně se to stalo fakt několikrát, že když se vám člověk rozbrečí v ordinaci, vy jste terapeut, nebo když se vy naopak rozbrečíte někomu v ordinaci, třeba při masáži, tak je dobré vědět, že to je v pořádku a že jste odvedli vlastně obrovský kus práce. Je to super, je to konstruktivní a pokud se to stalo, tak to opravdu bylo potřeba. Je to nádherný proces. Ještě bych vám k tomu měla říct, že existují místa, která se typicky pojí s emočním napětím a je to třeba oblast šíje a oblast beder. Pokud trpíte v životě velkými strachy, tak se vám často můžou vlastně stahovat a bolet vás bedra. Pokud máte hodně nervozity a stresu, tak se vám může stahovat vlastně šíje, můžou vás bolet trapézy a může to vypadat jako klidně klasický obraz normálně funkční blokády, ale je to vlastně od psychiky, není to od těla. Jo? Počítejte s tím a je to důležité kvůli tomu, jak s tím pak budete pracovat. Protože pokud má někdo napětí, které je způsobené psychikou, tak mě nepomůžou běžné fyzioterapeutické techniky. Já na to musím jít tak, abych povolila tu psychiku. Nemůžu jít jakoby přes sval, nemůžu uvolňovat blokády. Potřebuju srovnat tu psychiku. Potřebujeme, aby se ten člověk třeba vyplakal, nebo aby si posílil nějaké pocity bezpečí a klidu a harmonie. To už záleží, vlastně ten člověk to většinou je schopný říct. A tudy na to musíme jít. Pak teprve třeba ta bolest šíje odezní. A já vím, proč o tom třeba mluvím. Mně občas chytne bolest za krkem a nepomůže mi na to cvičení. Já musím jednou za měsíc jezdit k terapeutce, u které si opravdu psychicky odpočinu. Úplně se jí prostě rozteču na lehátko, občas jí tam i usnu. A vím, že tohle to je něco, co já potřebuju kvůli stresu z podnikání a z toho, jaká je to zodpovědnost, tak je to pro mě chvilkama náročný. A vím, že musím jít tudy, že to prostě neodcvičím. Takže na to pamatujte. A tím máme hotový takový první princip, jak ta psychika funguje nebo jak ta psychika působí na náš pohybový aparát. Tak a teď už nás čeká poslední dílek naší skládačky a podíváme se na to, jak může na podkladě psychiky dojít třeba i k takové věci, jako je fyzický úraz.
Já vám k tomu řeknu výborný příběh. Jednou ke mně přišla do ordinace paní a řešili jsme klasickou rehabilitaci po zlomení kotníku. Zajímavé ale bylo, že když jsem jí na ten kotník šáhla, tak jsem cítila, po chvilce to začalo, tak jsem začala vnímat silnou emoci smutku. Opravdu jsem cítila takový ten hluboký smutek, který se dá až na srdce. Takže jsem se jí samozřejmě zeptala, jestli něco takového tady a teď prožívá. Ona mi řekla, že ne, že je v pořádku a že můžeme pokračovat dál. Ta emoce ale nezmizela. A tak mě napadlo ještě se jí zeptat, co se dělo ve chvíli, kdy si ten kotník zlomila? Co v tu chvíli řešila? A ona mi řekla, že se to stalo ve chvíli, kdy jela na pohřeb svojí maminky. No a mě to v tu chvíli krásně zapadlo. Jak bychom si tohle to mohli vysvětlit? Existují systémy, které nádherně pracují s myšlenkou, že každá část našeho života je spojená s nějakou částí našeho těla. Hodně dobře s tím pracuje třeba čínská medicína, nebo s tím skvěle pracovala a má o tom nádherné knížky Louise Hay. A co je důležité, je to, že když se nám něco stane v konkrétní oblasti života, tak se to podepíše na tom našem těle. Já věřím tomu, že spousta z vás zažila takový ten pocit, kdy třeba mluvíte o něčem nepříjemném a cítíte, že máte slabá z toho kolena nebo slabé kotníky. A to je přesně to, o čem se tady bavíme. Kdybychom zůstali třeba u těch kotníků, tak kotníky z hlediska učení Louise Hay, tak kotníky patří vlastně k jistotě, ke stabilitě v životě a k našim kořenům. A je potom zcela logické, že když se té paní stal vlastně takovýhle problém a prožívala takovéhle trauma, to, že přišla o svoji maminku, tak přišla o hodně porce energie v této oblasti. Přišla vlastně o hodně životní jistoty, pocitu zázemí, o takový ten pocit, mám kořeny, vím, kam patřím. Ta maminka tam najednou nebyla. A tím se jí následně oslabil kotník. Můžete si to představit, jak chcete, můžete si představit, že se tam prostě oslabí energie, můžete si představit, že se tam oslabí vlastně vnímání jenom třeba našeho mozku, že to, že se nám oslabí vědomí v nějaké oblasti života, znamená, že se oslabí i vědomí v té části těla. Ale opravdu se tohle to stává. Moje zkušenost je taková, že když dojde k oslabení v nějaké té oblasti, tak vlastně dochází ke zraněním, jako jsou právě vyvrtnuté kotníky, různé zlomeniny, to, že člověk na tu oblast nedává pozor a nechtěně si ji třeba zraní. Pak ale existuje taky druhá věc, že se nám vlastně na podkladě těch životních dějů můžou některé svaly stáhnout, jo? Můžou být napjaté, o tom už jsme mluvili. A tam pak dochází k jiným typům zranění a často se spojí dvě složky. Může třeba dojít k tomu, že člověk má dlouhodobě jako nějaký strach o peníze, je z toho stažený, napíná k tomu permanentně jakoby svoji pozornost, nemůže se uvolnit a proto má stažená jako následek ta bedra. Jo, svaly v oblasti bederní páteře. A potom může dojít k tomu, že když se takový člověk předkloní a do toho se špatně otočí, tak už to ten systém jakoby dodělá, že ta bederní páteř nebyla v pořádku už předtím a tohle může být taková ta poslední kapka, která se v tom systému stane. A z té chronické bolesti, která tam předtím byla na podkladě emocí, se může stát úraz. Já bych to třeba nazvala něco jako houser, jo, akutní houser s psychickou složkou. V takové chvíli dochází opravdu k výrazným bolestivým stavům, může dojít k natažení svalu, možná by došlo třeba i k nějakému natržení, ale to jsem já osobně ještě neviděla. Takže je fajn myslet i na tohleto, že na základě našich psychických dějů trpí nebo jsou naopak konstruktivně ovlivňovány, protože to pozitivní zase vytváří to pozitivní, ale prostě jsou ovlivňovány části našich těl a že na základě toho může opravdu velmi jednoduše dojít i k fyzickému zranění. Co bych ještě dodala závěrem? Já bych s váma na závěr ráda sdílela některá svá přání. Já doufám, že jste díky tomuhle tomu videu pochopili, jak důležitá je práce s psychikou a že právě tady pramení spousta dnešních velkých zdravotních problémů. Doufám, že jste díky tomuhle tomu videu taky pochopili, jak je možné, že třeba na bolesti hlavy, rakovinu, žlučníkové kameny nebo třeba na impotenci, jak je možné, že na ně pomáhají věci, jako jsou meditace, psychorelaxace,
tanec, Bachovy esence, anebo prostě a jednoduše kvalitní odpočinek, který vám umožňuje opravdu se uvolnit. Doufám taky, že jsme aspoň trošku naťukli to, že nemoc pro vás není prokletí. Já jsem o tom moc nemluvila, ale shrnu to tady. Jedním z poselství tohleto videa je to, že když se náhodou stane nějaký problém, jakože třeba onemocníte rakovinou, nebo že si vyrobíte nějakou nemoc na základě psychosomatiky, tak když k tomu náhodou dojde, tak to není prokletí, není to trest boží, není to nic špatného. Jde jenom o to, že vám vaše tělo říká, tamhle máš nevyřešený nějaký konkrétní stres nebo problém, tamhle tě něco trápí na duši, tamhle si něco nezvládla nebo nezvládl uzavřít a konstruktivně z toho v klidu odejít. To je celé, co vám vlastně to tělo skrz to psychosomatické onemocnění říká a dává vám tím obrovskou šanci, pokud se to naučíte rozklíčovat, abyste to vyřešili a zlepšili svůj vlastní život. Tohle to je strašně důležité si uvědomit, že jakýkoliv psychosomatický problém máte, tak je to pro vás zpráva. Nejsi v životě šťastný nebo šťastná a bylo by fajn, kdyby si s tím něco udělal nebo udělala. Pokud se do toho pustíte, možná budete jako spousta žen, které prošly rukama, terapeutickýma rukama Louise Hay a které potom řekly, že rakovina bylo to nejlepší, co se jim v životě stalo. Protože jim úplně změnila životní směr. Já vám dolů dám ještě odkazy na nějaké filmy a na nějaké knížky, ale tohle to je věta, která velmi často od lidí, kteří se následně uzdravili, velmi často od nich tahle ta věta vlastně zaznívá. Jsou rádi, že je tělo upozornilo, jsou rádi, že to zpracovali, že změnili svůj život, uzdravili své vztahy a šli dál. Teď jsou zdraví a mají o poznání lepší a příjemnější životní podmínky. Tak. A jako poslední bych chtěla zmínit to, abyste pamatovali na to, že kdykoliv se děje cokoliv, co ohrožuje váš imunitní systém, jakože třeba přichází epidemie, vy nevíte, co se bude dít a víte, že jediné, co má smysl, je posílit svoji imunitu, tak v takovou chvíli je strašně důležité, abyste k sobě a ke svým emocím a ke své duši přistoupili láskyplně. To je velmi důležité poselství tohoto videa. Vzpomeňte si na ten imunoglobin A, což je velmi silná protilátka, kterou v těle máme a zajišťuje dobře imunitu, potřebuje konstruktivní emoce. Takže není důvod neustále koukat na televizi, sledovat čísla nakažených, sledovat zprávy. Není důvod číst všechny články, které se na danou věc objeví. Naučte se v tom, vždycky, když se nějaká takováhle stresová situace děje, reagovat konstruktivně. Ať už onemocníte rakovinou, nebo se hold děje nějaká světová pandemie, tak je důležitý vyhodnotit to zásadní, co to pro nás znamená a co opravdu musíme v takovou situaci udělat. A potom je důležité, ať už jste nemocní, anebo probíhá nějaká infekce, postarat se o svoje zdraví, o svoji imunitu a to uděláte tak, že opečujete svoji psychiku. To znamená, že navzdory tomu, co se děje, nebo spíš možná právě proto, co se děje, sednete do meditace a napojíte se do hezkých emocí. Pustíte si pěkný film, budete si zatančit, budete se projít. Cokoliv, co ve vás vlastně spustí pozitivní emoce, pomůže vašemu tělu, aby se uzdravilo. A tím bych to uzavřela, že jakákoliv nemoc je dar a příležitost a že hodně z toho zdraví máme ve své vlastní moci a můžeme to dobře, solidně a až překvapivě účinně opečovat. Takže dole budete mít ještě odkazy, jak můžete pokračovat dál. A mějte se hezky.